Each of us has experienced this before. Each of us has felt this way, a feeling that it can be done. That you are not good enough. They did not believe in you. Nobody ever believed in this boy. He was left only with dreams and hope. This story will show you that you can't stop dreaming. Gerade verarbeitet Koller den Ball zum Abschluss. Schießt! Und Tor! Ja, Koller gibt Hoffnung, wieder die Hoffnung. Ist das die Möglichkeit? Rodiče těch soupeřů na mě pořvávali, jak na fotbal, jsem prostě kopyto nebohrabaný. On byl nebohrabaný, já mě se samotnýmu nelíbil. Nikdy mě nenapadlo, že by to Honza mohl také dotáhnout daleko. Tím vlastně začalo moje úsilí o to dostat Honzu Kollera do Sparty. Tenkrát nám Honza vyhrál titul. Přišel Honza a už Horsta Sigla na hřiště nepustil. Měl těžkosti s útočníkama tenkrát jako se Sigim. Ten moment mu nikdo nepomohl. Mohlo se stát, že se tam necítil komfortně. Ze mi nu noch gezegd, zet het rug in de goal, die kan niet shotten. And I was thinking, okay, why is this guy playing football? Naast de bal, het voor de tweede. Goed voorgezet, Jan Toor. Und da war immer, die Freund hat den Gericht so in die Hand genommen und immer so. Ja, ein super Charakter, wie gesagt, auf dem Platz gibt er alles für den Erfolg. Když dostal správný baron ve vápně, tak se strašně těžko bránil. Ve velkém fotbalu jsou velký hry. Takový příběh, který je na filmu. To je na Hollywood a si myslím, že Honza si to ale strašně zaslouží.